Tak a my se budeme přesunout k té zábavné věci, u které strávíme celý zbytek uh, toho z toho pořadu. Jo, uvidíme, jo. u čeho všeho jako se zasekneme, u čeho všeho ne. Mm -hmm. uh, jak zvládnout stream a IRL? Uh, jinými slovy, jak zvládnout třeba vztahy? <laughs> jako, mm -hmm. To je asi to nejtěžší, protože streaming a vztahy nejdou dohromady. Teďka. <laughs> jako, mm -hmm. Kor, pokud ta drahá polovička, partner, partnerka, a nechápou, co je streaming, nerozumějí tomu a nejsou vlastně jakoby z branži, když to tak řeknu. No jasně, no no no. Uh, dokonce si myslím, že tam může být ještě další problém a to je ten, že um, viděl jsem ho ze za začátku u Bejka a, a vlastně jsem si říkal, no to se mi netýká, ale zjišťu, že se to týká i mě, <laughs> jsem to trošku mm. vytěšenej. A to je, že um, 8 hodin třeba já uh, přes den mluvíš s lidma. Jo. No a pak přijdeš domů. A co fakt nechceš dělat, je, je s někým mluvit. mluvit. No jasně, <laughs> <laughs> takže prostě přijdu. <laughs> Ahoj baby, dám jí pusu, Obejmuji, protože jí mám rád, ale nechci nic řešit. A nechci si povídat o tom, jak jsem se měl, což jde úplně proti jako vztahu. Je dobrý si ve vztahu říct, jak se máte. <laughs> takže to je další z důvodů, jenom na který, teď, te, který jsem teď jako přišel a který uh, teď řeším, že se pušu do toho, jak abych mluvil uh, Aha že jsem prostě umluvený z toho streamu. Jako, a, sa, jako, vlastně jsem um, saturovaný tím, jak vlastně s těmi lidmi mluvím, tak se většinou vyžbleptám ze všech svých jako věcí, ne všech, problémů, jako, úplně který, no. mega osobní věci neřeším s chatem, ale jakoby semi, pro, semi osobní ty řeším, takže mm -hmm. přesně pak jsem už jako ready. Já přijdu domů a jsem ready. Maximálně možná mám hlad, tak se prostě jako rychle dojím, ale jako jinak jako po mm -hmm. se s dětskama a jsem ready. A to je ten problém, teda může být ten problém, hlavně taky teda z mé strany. Jako to je vlastně ten obrovský problém, že jo? Protože co normálně probíráš s partnerem, jako co si s partnerkou, co si jako, dělal přes den, jak se směl, jaký jsi, jako v takovém tom běžném životě, že jo? Prostě jaký máš plány na víkend a podobně a ty tohle to všechno jsi schopný probrat na tom streamu, že jo? jo. A, a, na tom se streamu... Ti to probírat znova. Přesně, <laughs> a, a ještě na tom streamu máš třeba running joky nebo tam máš nějaké jako věci, které jsi řekl předtím a najednou s tím streamem si jako vlastně rozumíš v něčem víc no. než s tím partnerem, protože ti jako víc rozumí, protože jsi tam častěji. Tudíž mm -hmm. vlastně jako, a je to fakt děsivý, uh, když to třeba vyprávíš doma, jako já třeba ženě, tak řeknu, no, a pak udělal tohle a to bylo vtipný, protože udělal předtím tohle. A moje žena se nesměje, protože nebyla součástí toho streamu, že jo, logicky, takže vlastně jako jí to nepřijde vtipný, kdyby na tom streamu byla tak jo. Mm -hmm. um, a, a vlastně čím No a když to takhle budeš dělat, čím víc to děláš a musíš to proti tomu normálně fakt jako uh, svojí me, jako, um, mentální power jako bojovat, tak uh, čím víc to totiž děláš, tím víc se uzavíráš do toho svého streamerského světa a odosobňuješ se od toho, um, toho reálného, v tom vztahu. No. To je moje zkušenost, teda, čím je to nejnebezpečnější asi. No, problematický to zároveň je taky z toho, co jsme tady řešili, může to pro tebe stát jako určitým unikem od problémů. To znamená, odsouváš ty problémy, který máš třeba v tom partnerském vztahu a streamuješ. Mm -hmm. o tom mm -hmm. něco vím, uh, mm -hmm. když uh, jako naléváme čistého vína, a uh, mm -hmm. stalo se mi to a skončilo to právě jako taky rozchodem. Jakože jste měli uh, během vztahu jako ten vztah trochu debilní a, a ty, jsi mm -hmm. to, ty tím, že jsi řekl OK, fuck it a ještě víc si stimoval jo. teda tím. No Cool. OK, dobrý. <laughs> <laughs> okay, tak, tak. A vyřešil jsi <laughs> to, ne, ne stál se rozchod, jako, víš, takže ne, jako... <laughs> jasně, <laughs> ale ne asi ideálně, že jo? <laughs> to, jako, to ne, no. To ne. ne to okay, se naučí ještě to... s časem, že o tom jako musíš mluvit, že jo? tak. Tak, ale, ale to je zase varianta no, druhá. Jako, nechce se tím mluvit už, že jo? Mluvil jsi celý no, den. <laughs> no jasně, no, To chápu, no. um, Takže to je to, to vnímám já, jako. Těžko se samozřejmě vním, nachází ten společný čas, že jo? Protože si každý žijete v jiném časovém prostoru, vlastně, svým způsobem. Hm. Jo? Pak je hrozně dobrá a důležitá uh, v tom, tomu je extrémně u streamerů, který mají teda rodinu, anebo mají aspoň partnerský vztah. Uh, jako lidi, co třeba pracují od 9 do 5 to můžu vlastně jako kašlat, ale tady je extrémně důležitá, jak se tomu říká, taková ta digitální tento noc. No prostě, že, že prostě vezmeš mobil a dáš ho do prdele, když přijdeš domů. Mm -hmm. Jo, že prostě ne, nesmíš, což já taky dělávám, ještě pořád doma a snažím se to minimalizovat a je to věc, kterou jakoby, aby mi přežil stav, tak tak musím jako dovést do dokonalosti, zatím tam určitě nejsem, ale uh, odezdat mobil a prostě nebejt na Discordu pro diváky, mm -hmm. nebejt na nebejt na Twitchi, jenom když tam odpočívám, ale vlastně jako bejt tam stoprocentně. Zatím to neumím, ale vím, že to je jako cesta k tomu, aby mi to prošlo, aby mi to vlastně jako fungovalo stream a rodina. Protože nemůže být nic horšího a přesně chce se ti to tak dělat, protože jak si s těmi lidmi rozumíš, tak když teda přijdeš domů a máš tam teda být ten aktivní otec, uh, to, je to, to je, ta horší varianta, anebo partner, to je ta jako, to se vždycky nějak dá řešit, no, tak uh, pokud se uzavřeš do Discordu, tak, uh, tak se že jo? protože Máš jako smluv, mm -hmm, to... mm -hmm. jako, jak vlastně, a to je ta moje hlavní otázka jako téhle hmm. části, jak vlastně vysvětlit někomu, kdo nerozumí streamům, jako co jsou to streamy a co, co, co to znamenají streamy pro vztah. To já jsem tam tom ošividně jako selhal jako párkrát a přemýšlím, jak bys mm -hmm. k tomu jako postupoval ty vlastně. Uh, jo, e, já bych to radši asi neříkal dopředu. <laughs> Jako že bych... Jako že by jsi zatloukl, že jsi streamer. Jako ne, jako na, řekl na bych, jako... ne, řekl bych, že jsem streamer, ale vůbec bych neříkal, že, to je, že, že nám to do budoucna může rozmrdat vztah. Jakože to bych asi řešil až během toho Stavu doufám, že bych to dal. Jo, tak, no, tak že, to zkusil, že To jsem zkusil, to nevyšlo. Dva krásně. <laughs> ale že asi jako takhle... Um je taky samozřejmě rozdíl jako vztah a pak ještě teda jako rodina. Ale jo, tohle to je těžký. No, asi bych to přirovnal, jak si to udělat dneska hned na začátku. Přirovnal bych to hmm. prostě jako k uh, Nebo prostě jako k zábavě. Jako, že jsou tady hmm. i jiní lidi a, uh, a já to prostě jako dělám. Myslím si, že je dobrý, když ten partner nemusí tím žít. Já se dokonce nejsem, já nejsem přesvědčen uh, Logicky z podstaty věci, protože třeba my s Terkou máme někde jako styční body, jakože v umění, v divadle, yes v mm. to tam si extrémně rozumíme, ale třeba vlastně jako další jiný záliby, které jsou třeba právě jako u mě, jako hry a podobně, tak to třeba ono nezdílí. A nemyslím si, mm -hmm. že to je to nutný, protože tak dokonce si myslím, že to je dobrý Já nejsem zastánce toho, že partnerství má být, a to teda trošku zjíždím z tématu, ale že partnerství má být jako, že oba dva lidi mají být jako žít tím životem toho druhého. To si nemyslím, že je správně. Yes ale myslím si, že je dobrý, kdyby ten partner, případně partnerka streamera aspoň měl jako ánung, kdy streamuje, co streamuje, co to dělá a třeba jednou, dvakrát se na to podíval. Pokud to coho mm -hmm. ignoruje, tak si myslím, že pro toho streamera, pro tebe i pro mě, je to taková vášeň, že se cítíš vlastně mm, sám, uh, protože nemáš jakoby, jak na toho člověka valit a tím pádem to nebude fungovat tam tak dlouhodobě, protože prostě najednou rezignuješ na to, to, tomu člověku říkat o tom streamu cokoliv, co se tam děje, mm -hmm. že? Takže já si myslím, že ještě další nápad, nebo další problém, který může být mě napad, jsem chtěl říct, um, je ten, aby si jako nalil také čistého vína, je, že pro některý lidi, um, kteří třeba nemají sebe reflexy, to si myslím, že třeba jako směru trošku víc k mladším lidem. Záměrně jo. to nemyslím zle, jo, to jako, že jste mm -hmm. půboš nebo že vám, já nevím, 25 není nic špatného, taky jsem tam byl, taky jsem byl hovado, ale je, že většinou nemáte tolik severoflexe a stream je super, protože pokud máte nějaký normální mody a podobně, na streamu vám málo kdy někdo řekne, že jsi fakt debil. A Aha. když jo, tak je rychle zabanovaný. Ty brďo, takhle to ale v životě nefunguje. A váš partner vám od rána do večera bude říkat, že jste debil, když fakt debil jste. A to mám pocit, že může být problém vlastně jako potom, protože jsi zvyklý, že ten svět se řeší vlastně na tom streamu mnohem jednodušeji, mm -hmm. <laughs> takže to, to A, je taky další věc, no. kterou je důležité si uvědomit, prostě, která může být problematická, protože to je další věc, proč být závisej na streamu vlastně, protože jo, jo. Um, jste tam za hvězdy vlastně bezvýhradně. To je, to je to přesně je to brý. tlačítko s tím dopaminem, že jo, jako, to, je, to je přesně ono, jako udělal jsi něco špatného, hm, ale já tady mám sílu tě prostě, ať jsi, jo. kdo seš prostě poslat do a, a mohl si fakt udělat chybu a mohl mm. si fakt být na toho člověka, mm. nebo máš fakt debilní názor, ale mm. uh, ty jsi šéf svého vlastního streamu, tak to takhle mm. jednoduše vyřešíš a v realitě to tak nejde, naštěstí, jo. Takže, no. uh, takže já bych to vlastně vysvětloval tak, že to je něco jako divadlo, uh, případně film, a um, myslím si, že nejhůř se tam teda upřímně vysvětluje to hraní her. Mm -hmm. To je zase jednoduchý, že to může vysvětlit jako hraní fotbalu, a víš... Ano, předměr, to jednoduchá je jednoduchá naše oblíbená parafráze, no jasně. Klasická, taková jako klíše, ale funguje. Já úplně nejhorší, <coughs> a to se týká všech, uh, to se týká vlastně jako všech začínajících streamerů, Dokonce se to týká mě i Rika zatím, ale uh, ultimátní argument můžou, a není to teda vždycky dobře, ale můžou být peníze. Ano. Jakoby, že nejhorší je, když prostě fakt jako čtyři dny v týdnu osm hodin míří mm -hmm. na sebe někam chodím a naše rodina z toho nemá nic, tak úplně chápu, proč doma žena zuří, protože já si vlastně chodím hrát někam hry a vlastně nic z toho naše rodina nemá. Nic rodině, A je mi 37, není mi 17, jo, a to mm -hmm. je ten jako rozdíl velký. Jestli, vlastně je. si, čím, čím dál tím více myslím, Riku, že streamerství je nejlepší pro Puboše, Jenomže na pubuše se já nechci dívat, takže je to no prostě je na jsi. hovno. Celý je ten Twitch je na hovno v tomhle, že prostě je nadizajnovaný pro pubuše, protože mají nejvíc času, mm -hmm. mají maminku, tatínka, který se o ně starají, nebo jim minimálně platí nějaké jako pronájem a je to jako fakt paráda pro ně. protože jako, to je ty vole grindíte, co to dá, ne, to zase mě berte z rezervu, s rezervou, choďte s kamarádama na pivo a dělejte hovadiny, protože to zatím můžete. Ale um, takovéhle lidi mě na streamu nebaví, no, bohužel. No, no je to tak, no. A další problém jako vztahů, když teda, dejme tomu, musíš v situaci jako jsem třeba já, nebo Andrej a tak, jakože vlastně nemáš ten vztah, je navázat ten vztah. Víš, jakože že když jsi streamer, že máš vlastně ohromný problém navázat nový vztah, protože tam je spoustu ale. Jo, jakože... Tak, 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 pojď, pro mě, No, no, ne, tak jako, vem si, jako, jak se na to koukáš, jo, říkáš si, jednak, jak jí to vysvětlím, co dělám, jako, a že s ní vlastně nebudu trávit tolik času. Jak upravím ten rozvrh, abych s ní trávil nějaký čas, protože skoro ze začátku chceš s tou ženskou většinou trávit nějaký čas, že? Musíš být bohatý streamer, píše gadgetka, pak přijdou sami. A to je ta, a to je ta další, a to je ta další věc, že jo? Prostě, když už zná ten stream, jako, a má třeba představu, jako, kolik to vydělává, není to právě jenom kvůli tomu, jako, fame jo. a money, Dost, jako... dost ženských větších streamerů z toho podezírám, uh -huh. se vám přiznám, a klidně to klipněte, protože jsem naštěstí neřekl konkrétní streamery, uh -huh. ale jo, souhlasím. Um, um, já, já mám takový dotaz, protože já tohle to právě nevím, zač uh -huh. zatím jsem to neřešil, doufám, že to nikdy nebudu řešit, jo. ale není na snadě, logicky, vždycky se pohybuješ v určitých bublinách a uh -huh. to jako nejde, nejde ignorovat, takže jako moje žena, já jsem scenárista, dělal jsem divadelní hry, moje žena je divadelní režisérka. Ježíš, to je náhoda. Logicky, protože chodíš mm -hmm. do určitých prostor, kde potkáš někoho. Není na snadě, že streamerři si často najdou buď to streamerku, anebo někoho z A umíš funinek, si představit, umíš který si představit, na streamera? že by si přišel na nějaký stream? streamerku bych jako... si nechtěl vzít, ty vole, ani náhodou, ne. Ano. To jsem tě odpověděl na všechno. Že... No. Dobře, <laughs> no. ale jako pozval si ji na rande, víš co, jako a teď jako, teď už to, jako ona to někde řekne, rozkřikne se to, rozumíš, a ty budeš zakreté na celý scéně? Jo, jako no, že... Takhle, že jsi vlastně, ty jsi zranitelný, ty nemůžeš jen tak. Um, no, to je právě ono, že jo, že. Spát že jako... se svojí faminkou, jasně. Nikdo to jsem nevěděl, to, jsem, to, musím, to si píšu, jak napsal Andrej, tak Andrej, to si píšu zase já. já a mě, jo, jakože tady je problematika z toho, že vlastně, když už tedy jako streamer budete a budete jako na nějaký úrovni, tak se dostanete do určitého problému, což je tenhle problém, jo, prostě. Jako, no, to mi vůbec nenapadlo. Vlastně, jak vůbec ten vztah navázat, že jo? A mm -hmm. jako zjistíš, že je jako lepší asi ideálně někde jako zvenku nikoho, že jo? Asi jo, Tady, asi jo vlastně a, než, a vysvětlovat, jo. co to je streamování, než jako, jako zevnitř, protože riskuješ přesně to, že se někam dostanou tvoje fotky, které nechceš, aby se někam dostaly, že jo, nebo jako... Mm -hmm. Jasně, <laughs> jasně, jasně. Jo, asi ono. A, jo. a tím má, máš problém, že většinou to je super v tom, že ale já si myslím, že dokonce je dobře. Teď nad tím přemýšlím pro mě brainstormuju, protože jsem, a já, jsem já, já, postavený, já, postavený já. před tu otázku, a nepřipravoval jsem se na to, diváci, Aha. čete, ale že je vlastně jako dobře, když nemáš člověka, který kouká. Teda když máš člověka, který nekouká na ten Twitch, je mhm. vlastně strašně nádzaterku, protože mě furt drží při zemi. Perka moje je úplně nejlepší blokátor hmm. toho, aby se, zbla... se nezbláznil z Twitche. Nemít jí, mít někoho, kdo na Twitch kouká, má ho rád, nedej bože, je to streamer, streamer streamerka, streamer teda si v mém případě zatím ne, uvidíme do budoucna Andrej, ale... <laughs> uh... <laughs> ale uh... <laughs> <laughs> ale uh, jakože tam potom nemáš vůbec žádnou tu záklopku, já mám pocit, že pak najednou seš v hajzlu, takže to může být dobrý hromosvod, víš, jako by ten člověk zvenčí, mm -hmm. může být ten, který jakoby tě donutí um, jít na večeři, nebo jo. se jít, projít do parku, nebo jo. si dát rande přes víkend někde pryč a bude ti říkat a, a jako... Díky bohu za tyhle ty lidi, ale musím mít strašný nervy, tímto zase zdravím uh, Bejkovou kačku. Ano, uh, svatá musí žena. Musíte ti říkat jako odlož ten telefon, víš, nebo něco takového. Uh -huh. a vlastně ti hrozně pomáhat s tím, jako aby se aspoň na chviličku disconnectnul, takže takže beru zpět, tak zpět, je to blbost no, mít streamerku, případně někoho uh -huh. jako z chatu, kdo na to často kouká, to musí být vlastně blbost, protože pak už není cesty zpět, podle mě no. Uh -huh. No jasně no. To je jenom jako takový jako na zamyšlení, jako když už se na to budete třeba koukat, tak to byly, to byly takové ty myšlenky, jako vlastně, že to vztahově není vlastně vůbec jako jednoduchý, mm -hmm. i když jako vztah vlastně nemáte, že to jako není jednoduchý být streamer. Uh -huh. tom, že si nepomůžete, ani když jako nikoho nemáte a chcete třeba, že jo. No jasně, jasně, to je hustý. Ajke <laughs> uh, píše, že viděl streamera, který tam pravidelně zve svůj partnerku a občas jim dělá stream, jestli se nepletu, tak to zaprvé občas to dělá Bake, nebo dělal Bake, ještě uh -huh. předtím, než byl Fluff a vyhrál uh, tvář Twitche a Fluff to taky dělá uh, s tou svojí jako velice příjemnou, uh, myš Paul se jmenuje, uh, jednou týdně, jestli se to tak to dělá. Uh, uh -huh. Je hustý, že jim to funguje? Já vlastně nechápu, jak to, že jim to funguje, o to víc, jako je to hustý, za mě. Mně mm -hmm. um, by to doma se ženou jakoby nefungovalo, já se ji snažím už asi, to je taky jako interní informace, ale asi tři čtvrtě roku se ji snažím na kolenou přesvědčit, aby jsme si zahráli na streamu uh, It Takes Two, protože vím, to že hramé. by to bylo cool mm -hmm. jo. A bez šance, jako zatím bez šance a, a vlastně se na to nezlobím, vlastně to, vlastně to funguje. A Dino, Dodo, ty jsou, to je mm -hmm. pravda, ty jsou partneři a jsou streameři dohromady, no, takže. Ale těch zase... je jako, pár, těch je jak šafránu, jako upřímně A řečeno, a, a za B, hele, kdykoliv koukám na Dina, Doda, dělají dobře ten svůj stream, protože jsou něčím mm -hmm. speciální, dělají jenom čas chattingy. Uh, někdy ty řeči jsou na mě jakoby trošku mimo, ale líbí se mi, jak to dělají a rád bych je jako lidem doporučil. Um, a jsou velice milí a kdykoliv když tam má nějaký problém, tak to s tím člověkem fakt řeší. Myslím, že můžou hodně lidem pomoct třeba e, záměrně nebo omelem. Ale třeba já takovýhle kanál mít, ti řeknu Riku, tak prostě pohádáš se s tím partnerem a celý ten kanál jde do prdole. No jasně. A já to jsem... já asi nechci úplně. Jo, já, já mám jsem... proti tele draku, který závisí Aha. na uh, tom, že se sedm lidí má rádo. Ty moc dobře víš, že se vám dost často řeším, <laughs> když se někdo s <laughs> někým nepohodne, že jo? A jak je to těžký. No a ještě jednou to sami si dát jako se svým vlastním streamem. Já upřímně mám korporaci jako, nebo tak vznikla korporace, teď už ne, ale korporace vznikla jako meditační stream Oproti krotitelům draků, kde žádný kretén mi nekecá do toho, jak mám co dělat, a nemusím se s někým hádat, jestli se mu to tak bude líbit. To se vám přiznám. <laughs> Pak se z toho stalo jako by mnohem větší stream, než jsem očekával a teď jsme tady, mm -hmm. jo. Ale, mm -hmm. ale to si myslím, že může být velká zranitelnost když streamuješ v páru. Um, no jako jo, podívej se a... třeba na 2D Music, že jo? to byla vlastně jako pár, který uh, byli. A vlastně holčina, která nádherně zpívala a byl k tomu holčina, který hrál klávesy, kytaru, prostě nadaný muzikant, mm -hmm. oba dva, mm -hmm. streamovali dohromady a pak se něco stalo, nevím, že jo, a samozřejmě to jako veřejně, že jo, najednou prostě jako rozchod a konec toho kanálu, že jo vlastně, mm -hmm. No a fakt jako dobrý rozjetý kanál, který mm -hmm. měl prostě 150-200 lidí mm -hmm. večer. Pekul. Cool. To, je, to je hezký číslo, no. No, tak, uh, takže to, to bych si asi nelajznul, um, jakože, jakože uh, Krotitele draku jsou třeba zábava uh, mm -hmm. pro mě a vždycky asi budou, takže tam je to v pohodě a zatím tady musím zaklepat, třeba to bude za rok jako jinak, ale zatím jsme se třeba kolem Krotitelů s Terkou nikdy nepohádali, ale... Mm -hmm já jsem opravdu zastánce toho, že já bych třeba jako biznis a miluji svoji ženu jako hrozně, ale biznis s ní bych nikdy nechtěl dělat. A jsem si skoro stoprocentně jistý, že ani ona se mnou. <laughs> Takže jako, je, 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 to, je, to, velice nebezpečný prostě. Že jako, hmm? a, a. Už jsme zpět u Ano, toky, protože čísla řeší, jo. jako streamer řeší. Prostě. A mě je to nejjednodušší, jak řekne, že ten člověk je velký. Když mě někdo řekne, uh, znáš Pepíka, Popíka, já ne, a Rik mi řekne, přes večery má 200, tak řeknu, aha, Um, a už si umím udělat nějaký obrázek, jako. Uh, Zradit, jako, jak je teda velký, jako fakt, uh -huh. to tam jsi trošku marketér, automaticky, mám pocit. No. Ale jo, dobrá poznámka za tohle. Uh, no, a teď jako rady od zkušených streamerů, to je hlavně od tebe, jak teda rozdělovat uh -huh. čas, který byste uh -huh. trávili s partnerkou a vlastně ho dělíš mezi práci, svoje koníčky, stream, partnerku a rodinu. Uh -huh. Já jsem to vlastně nevyřešil lépe než ty. Uh, já to mám, jakoby, že to vlastně řekl úplně skvěle. Já jenom ten koláč jsem vlastně zatím udělal jinak než ty, mm -hmm. uh, protože já třeba... Jsi víc upravil vlastně, vlastně, víc si ukrojil z těch streamů, než jsem třeba ukrojil já. Ne, já to dokonce ještě ne. Myslím si, že jako jo trochu, ale ne nějak ne, zásadně, ale já, já hrozně moc ukrojil ze svých koníčků, jo. protože jakoby v rodině her, terka se dívá na naprosto Upřímně, Terka se dívá na moje streamy naprosto pochopitelně, že vlastně já nedělám práci, já si jdu hrát. Proč? Protože mm. hraju hry a domů nepřinesu žádný peníze, to je jasná rovnice, dává smysl, nemám ani tendenci to jako um, nějak vymlouvat. Tudíž jsem musel přijmout, to byla vlastně jako taková nevyřešená podmínka, uh, musel jsem přijmout, že tohle, i když já to vnímám jako práci, protože jsem z toho občas fakt jako unavený, tak je to zároveň můj koníček. To znamená, já moc na koníčky vlastně nemám čas. Jediný, co já občas udělám, je, že jdu do sauny, tam si prostě jako na chvíličku totálně jako vypnu hlavu a hotovo. Ale koníčky nemám, už dávno. Potom, co to jako ještě, když tomu přištu krotitele, tak prostě jako koníčky nemám. Já mám prostě, <sík> korporace je můj koníček a krotitele jsou můj koníček a taky, taky tím mi hrozí vždycky, jako jestli to zvládnu a jestli to psychicky dám. <sík> a nejvíc, čeho jsem ukrojil, to mě mrzí a vůbec nevím, jak to mám teď vrátit zpátky, asi to nepůjde, ale uh, tak z, z kamarádů. Jako že z osobního času, jo, mm -hmm. že tomu bych se taky chtěl hlubišku pověnovat, že m, ab, jako rozhodnutí bylo jednoduché, rodina je pro mě vždycky víc než kamarádi, takže jako hotovo, ale já vlastně mám kamarády, který vydám často. Mám tebe, považuji tě za fakt dobrýho mm -hmm. kamaráda, mám vlastně všichni, co jsou v tak mám strašně moc rád, bejka, mám rád. Um, dokonce tím ale ty kamaráde. vo, že jo? Hrozným způsobem. Právě my kamarádi z třech fotrů, tak ty hmm. vydám. Ale ostatní, co se mnou nedělají nic kreativního z, tohohle, z toho hlediska, co teď já dělám, uh -huh. to znamená mimo krotitel a mimo tři fotry, tak já je třeba jako rok neviděl. Viděl jsem teď kamaráda, no, jestli... vlastně, tak jsem na ně rychle naval, co dělám, ale vlastně um, měl jsem tam přesně ty samé problémy, o kterých jsme se teď mluvili, uh, co jsou ve vztahu. Já jsem uh -huh. vlastně mu říkal, co jsem zažil ve streamu a věděl jsem, že ho tam netankuje. Mm -hmm. jako mě, a jsem říkal, a pak se z toho tohle, a pak se z toho to, a, a, zvládnu, a dokázal jsem tohle, to je dobrý, ne, a on, hm, a bylo to úplně jedno, a já, já jsem na něj nebyl naštvaný, ale jsem si řekl, jasně, no, teď on je vlastně úplně to samý, jako mm -hmm. kdybych se o tomhle s tom denně nebavil s Terkou a nekultivovali jsme ten vztah, protože prostě vůbec neví, takže přímo jako nechodím na pivo a myslím si, že to je škoda, protože to je další, to by byl jako další hezký, ten hromosvod, jak jsem se o něm bavil u toho partnera, když tě drží v té realitě, tak bych potřeboval ideálně jednoho, dva kamarády, s kterými chodím na pivo a budu s nima řešit jako jejich jako problémy real time, takový, uh, real time, prostě takový ty vzrálného života, jako třeba, nevím, šéfová že... mi řekla, že jsem, šéfova mi řekl, že jsem čůrák. Víš, tak já řeknu, no to máš blbý, ježíš, a, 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 uvědomím <laughs> si, že některý lidé mají i šéfy, kterým říkají <laughs> Uh, a, a to nemyslím, jako, že bych jim opravil, ani náhodou, boha jeho ochranně, ale jakože uh -huh. um, nemám ten kontakt a vlastně mi dost chybí, protože právě mám buď to kamarády, s kterými řeším jakože v uvozovkách biznis, ale spíš teda jako tu zábavu, to znamená ty krotitele, uh -huh. anebo ty ty tři fotry, a, uh, anebo streamery, kde vlastně najednou se bavíme jenom o streamu, protože tím jako úplně uh -huh. žijeme a je to jako... A mám to něco nového pro stream, že jo? Prostě já mám vymyšlenou soutěž a takový to, že jo? A Musíš si to tam vypovídat, že jo? Je to... To je prostě to, co jsme udělali, když jsme se po měsíci viděli tady na začátku, jo. že jo? Přesně. Ale, jako, ale jako, jak, já, já doopravdy si myslím, že to není špatný příměr. Je, je, je záměrně přehnaný, ale je to fakt, jak když se dva alkoholici jako sejdou a říkají si jako, ty jo, já měl teď včera jsem měl vodku, kámo, já jsem už čtvrtku asi jde to tak jako, jako, jako vůbec žádná všechno, to jsme to teď kakalili. Musíš vyzkoušet, jo, a, a vlastně jako šervíš ty zkušenosti z té závislosti a je to vlastně trošku děsivý, jako do jistý míry. A, mm -hmm. tak, Když to řekneš tak... takhle, tak jako jo, no. <laughs> takže, um, takže, si na to, takže se na to snažím dávat pozor. A teď jako nějaká, já teď na to nemám logický čas, protože se stěhuju, ale chtěl bych třeba se dokopat a mám asi jednoho nebo dva kamarády, který uh, mi jsou jako důležitý a nevídám se s nimi tak často a chtěl bych je vydat, protože mám za A rád A za B naprosto kalkuloidně vím, že mě zajímá nebo vždycky zajímal jakoby jejich život a že mi dají dobré zrcadlo. Uh, že díky tobě, díky Bejkovi, um, díky všem těm streamům, který jako znám a mám je rád a rád se s nima uh, vídám. Tak uh, vlastně žiju v takovém jako skleníku. A uh -huh. oni mě z toho skleníku občas vyvedou. Mimochodem, proto si i myslím, já nevím, že si z toho všimnu ten další, jako vlastně a je škoda rakmusový papírek, že jako říkáme podle mě pravdu: kdykoliv je nějaký streamerský sraz, tak něj všichni streaméři jedou. Uh -huh. Protože prostě se chceš bavit se streamerem, protože prostě jako jsi toho plný a potřebuješ to sdílet, um, mm -hmm. jako, jo, že, že... No, my jsme e... někdy na posledním srazu sdíleli daleko víc, než. <laughs> ano jako... ano A <laughs> Sdíleli i COVID, <laughs> jsem zjistil, jasně, jo, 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 congratulations. <laughs> uh, tak jsme uh. pak sdíleli v těch skupinách, že jo, mezi sebou, jak kdo měl průběh, naštěstí to dopadlo všech dobře, no, jasně, <laughs> takže no, dobrý, no. ale, no. ale... Jako... Jako jo, no. No. <laughs> takže, takže uh, já vím, že teď třeba Onyx, stream uh, s kterým, jako já mám partnerství mm -hmm. a Vormit, uh, a strašně se mi líbí, co dělají, tak uh, pořádají nějakou pařbu. A jsem strašně moc streamerů. Um, většina streamů, co mám rád, jako by, že mm -hmm. vlastně tam není nikdo, kdo by mě jako štval, prostě taková jako protiváha. Um, jako metly a těch velkých streamerů, a teď dostanu hejt, jak Ale uh, moc se tam vlastně těším. A, uh -huh. uh, a, myslím, že spousta těch streamů taky, protože k sobě přiběhnou a začnou si vyžírat mozky z toho, jako, jenom je, jako, jako že streamujou, no. Já jsem tady měl napsaný tedy jako sport výlety, přátelé, nebudete mít čas, zapomeňte ve svých poznámkách. Uh, a jako, je to tak, většinou na ně nebudete mít čas. Já jako kdybych, já neměl ten airsoft, tak já už jako nemám vůbec žádný kamarády a jako ve skutečnosti se s lidmi jako moc nevídám mm. a tak. Je mm. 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 dobrý bake, tam, tam bych ho zase jako chtěl mu dát jako velký kudos, že uh, tam chodí, jestli se napravdu dvakrát týdně do posilky. Mm -hmm. Já taky, ale dost to jako osírám, já nejsem vůbec tak dobrý jako bake, jo. A mm -hmm. vlastně dělám to ze dvou důvodů. Jeden je, že já v posilce jako na chvilku můžu vypnout, protože sotva unesu tu kouli železnou, co tam jako s ní cvičím, takže hmm. najednou můj mozek nemá vůbec energii už myslet na kraviny, tak furt mám rozbíhavý myšlení a furt na něčem přemýšlím. A druhá je, že to vážně dělám kvůli tomu, aby aby prostě ze nakonec nebyl takhle jako zkroucený člověk. Včera jsem tady streamoval, že to vůbec neví, já jsem jen to zatajil a streamoval jsem UFO, to je oblíbený teď to mě na streamu, to starý. Aha. A během b scény jsem se zvednul pro kafe kámo, mě ruplo v zádech. Je wow. jo? A nemohl jsem chodit, jako by tady jsem si říkal. Jsi usera, normálně. Už je, to, už je, to, tady, ty vole. A teďka, jsem No tak to, tak to, tak jsem si sem sednul, jsem si, to nějak budu řešit až potom. A jak jsem furt seděl, tak nevím, co se stalo s mým tělem, ale když jsem potom odcházel na konci streamu, tak už to bylo v pohodě. Um, no, takže takhle jo. A chodím do posilky, takže vlastně uh, mm -hmm. myslím, si, že, myslím si, že je dobře, že chodíš na Airsoft a myslím si, že každý streamer by měl dělat aspoň takové, jako základní věc. <laughs> Klidně se smějte, proto to taky samozřejmě říkám, že jste se mi smáli. <laughs>